Ahoj, pozvali bychom vás rádi na Sokolský běh republiky, který se běží 28. října, v podstatě na nějakých 32 místech v republice, dvou ve světě. A když nebudete mít čas přijet do Prahy nebo na jakýkoliv to jiné místo, tak si to můžete odběhnout sami individuálně a s námi prostě si užít Sokolský běh republiky. A užije si to i ten, který normálně neběhá, jako třeba já, protože jsem si to dneska tady s klukama a s holkama, co jsme tady byli v Praze, dala a bylo to moc fajn, takže se vůbec ničeho nebojte a dáme to všichni.